my jsme se dneska na to utkání těšili, protože ve Vsetíně vždycky je to výborný hokej, protože Vsetín chce hrát hokej, nehraje žádnou zanděura, takže nám to vyhovuje, že hraje se nahoru dolů a my jsme dneska byli šťastnější, protože první třetina výborná, si myslím, z obou stran, protože Vsetíně vlastně do toho bylo taky, Vsetín trošičku měl navrch ten závěr té třetiny, no a do třetí třetiny jsme vstoupili slušně po chybách ve vsetínské obraně a asi bráně. Jsme prostě odskočili na dva góly a to jsme se už pohlídali když s vypětím všech sil, protože Vsetín samozřejmě šel aktivně potom zatím na dlouhou přihrávku a hráli dobře, ale říkám, uhráli jsme to a díky hráčům. Tak v podstatě souhlasím s Jirkovým hodnocením a my jsme tam si měli tu třetinu druhou zakončit, takže bychom vedli 3-1, ne, že to bylo 2-2, takže myslím si, že to bylo, tam jsme si nepohlídali bambulu po našich dvou přesilovkách a dostali jsme laciný gól na 2-2, no a samozřejmě to pak rozhodli ty dva takové rychlé velice góly v podstatě za minutu v té třetí třetině a pak už jsme to honili, ale bohužel dneska jsme neměli dobrou střeleckou formu a ty puky se k nám neodrážely kolem brány, jak bychom potřebovali, jak v těch předešlých zápasech, takže myslím si, že to byl vyrovnaný hokej už z prvky play-off ve výborné atmosféře a dneska byl Havířov, bych řekl, šťastnější, hrál velmi dobře, ale prostě my jsme doma zvyklí dávat víc gólů. Bohužel dneska jsme ty góly dali jenom dva.